Tak já vás zdravím. Dneska se mi stala taková nemilá příhoda. Šel jsem do fitka, zvedl jsem si kotník. Docela dost mě v tom křuplo. Každopádně jsem si ještě vyjecoval, šel jsem do toho fitka. Což možná šlo, ale trošku jsem si tam ještě brnknul o lavičku a tam jsem cítil, že se s tím něco stalo úplně totálně, takže na to nemůžu vůbec došlápnout. Dost to bolí a mám teď asi tak, rád bych na týden, bojím se, že to bude na díl, útrum. Můžete se na to klidně podívat, je to krásná boule a bolí to jak čert. Takže doufám, že se nám brzy do pořádku, aspoň budu mít možná čas chodit do fitka, ale i tak je to docela čára přes rozpočet, ale já se nevzdám, protože každý zranění, každá nemoc chodí jako nějaká zpráva, takže je potřeba si z toho něco vzít a jít dál. Ahoj.